Nezahájíme Škodou 120S Rally, to byl jeden z těch povedených vozů, ale jejich exemplářů se nám nezachoval příliš. Tenhle vodí Jan Hostnedl a František Juza. Jinak ve svých poznámkách mám, že tahle posádka se s tímhle vozem účastnila především. A vyráží na trati na 20. ročníku historie. Thank you.
Yeah.